asi první gol, víš, Začáslav? Rozhodně. Gratuluju moc. Popiš nám tu golovou situaci. Tak klasický rok, já jsem si počkal, protože jsme měli trošku jakoby s Čuchem domluvený, že to bude hrát na zadní. A já jsem si tam počkal a prostě jsem to trefil. No. Já myslím, že i kvůli takovému zápasu nelituješ možná toho hostování tady v Čáslavě. Nelituješ. Jsi spokojený? A jaký to byl zápas vůbec obecně? Hrozně moc náročný, hlavně první poločas, jak bylo ještě strašně teplo, tak prostě strašně náročný na dech a na všechno bylo dusno, ale prostě jsme si řekli, že sem jdem vyhrát a doručili jsme to. Gratuluje, ti daří a tři body za mnou. Díky moc. Jaký gol byl? No, tak nevěděl jsem, moc ne, že jo, já jsem tomu věřil, jsem běžel na čáru, teď najednou jsem trošku znejistil. Takhle byl velmi těžký, nějaká... protože jsem ho nestačil zachytnout, ale no, zase tu tvoji radost mám obrovskou, no, tak to mám. Dobře, takže já si to potom pomůžu s kamerou, takže to je dobrý. Ale už taková šance už byla první půlce, viď? Byla, no, byl to, vlastně jsem získal balon na půlce, zkusil jsem golmana přehodit, bohužel asi o metr jsem to dal vedle, byl to, chtěl jsem to jakoby dělat rychle, asi jsem to uspěchal, měl jsem ještě chlupu. Tak ty už máš to za sebou, jak bys porovnal dneska zápas? Tak byli to zase mladí kluci, takže všechno jako v rychlosti, v tempu, soubojový, klasicky třetí ligou, ale jako myslím si, že dneska jsme to jako odbojovali jako poctivě a moc si toho jako moc jsme jim nepustili šancí. Děkuju moc, se daří. Děkuju. To nemůžu tě nevynechat, tyhle nula proti třetí lize, to se počítá. No, tak doufám, že tady byly nějaký skauti. Jako děkuju klukům ve obraně, to byl skvělý výkon. Prakticky jsme ten Luko Vltavín ničeho nepustili, takže fakt velký dík klukům v obraně. Super. Tak já myslím, že i tohle byla ta zkušenost, jak přípravy zápasu proti té třetí lize. Pomohlo to je takovýhle zápas? Určitě, kolikrát jsme udělali chybu v rozehrávce v té přípravě a teď už jsme věděli, kdy rozehrát, kdy ne a upohlídali jsme si tomu. Takže myslím, že to pomohlo ty přípravní zápasy s Čefelem. Děkuju moc a gratuluju. Děkuju. Super. Zavolej mi sem Ronnyho, tylo. Ať sem okem děda Ronnyho. Ještě dáme stejně, nemůžete děkovačku dělat, protože tam ještě jsou další tři. No, dnešní rozhled se mi říká dobře, protože si tě vychutnám. Ještě 6 zápasů a jsme v Evropě. Co ty na to, trenér? Nebo v nějaký předkule. Gratuluju. Gratuluju, samozřejmě. Co byla sázka, samozřejmě. Děkujem. No. My jsme šli s cílem prostě postoupit, protože já už jsem to někde říkal v nějakém rozhovoru, bychom rádi, aby přijel prostě konečně po dlouhé době do Čáslavy soupeř z profesionálního fotbalu. Ještě se to ani nemusí stát, že v tom druhém kole, protože klidně můžeme narazit na nějakého třetího. To jsem se chtěl zeptat, co bys přál, jestli třeba soupeře, který bys víš, že bys byl na ně hratel, třeba i divizního, protože to se může stát klidně, že jo? Samozřejmě, ale postup dalšího kola, nebo bys radši ligistů už teď ve druhém kole? Já myslím, že těch zápasů už je tolik, že stačí nějaký ligista, jsme to měli rychle za sebe. Ale to je tak jako nadsázce všechno, jasný. Ale samozřejmě si to užíváme, že jsme dokázali postoupit. Zase na druhou stranu jsme si říkali, kdy jindy, než prostě přes třetí ligové vyšší hrát, byť prostě prošpikovaný hráčem ve spartanské mládeže i zkušenýma hráčema některýma. Těžký utkání samozřejmě v úvodu zápasu, nebo respektive první poločas byli určitě hosté víc na míči. My jsme de facto se snažili presovat vyšším postavení. Částečně se nám to i dařilo, soupeře jsme ani nepouštěli do nějakých vyložených golových situací. Musím říct, že Adam Rodský měl první velkou gólovku, kdy využil asi chyby v rozehrávce soupeře a loboval brankáře z půlky hřiště, bohužel přestřelil. Ve finále to vyústilo v to, že jsme kopali rohovej kop a Ondra Haní tuším na zadní tyči se prosadil hlavou a vedli jsme 1-0. Na druhou stranu musím říct, že v záběru toho prvního poločasu hosté nás dostali pod tlak, zejména z vlastně dlouhých autových hazování. Jedno nám tady propadlo vlastně po tyči našeho stopera až na zadní tyč, kde hostující hráč minul branku, že jo? Takže to byla jedna, ve finále to byla asi největší šance Vltavínu v tom prvním poločase. No do druhé půle jsme šli s odhodláním prostě pokračovat v tom výkonu, který jsme předvedli v tom prvním poločase. Musím říct, že se to relativně povedlo, ačkoliv jsme do toho zápasu chtěli samozřejmě šát i s ohledem na nějakou vidinu mistrovského utkání v sobotu dopoledne v Hamre, který je strašně obrovsky těžký pro nás, tak samozřejmě některý hráče jsme trošku pošetřili. Některým bohužel v tomto počasí došel dech, takže jsme pak museli do toho šát ještě dál a bohužel to vyústilo v to, že v nějaký 75. minuty jsme hráli téměř skoro v 10, protože Míra Kurka, že už měl křeče a nemohl pokračovat v utkání, ale bohužel jsme měli vystřídáno. To se prostě stane, ale kluci to urvali silou vůle, díky vlastně Adamu Ronovskému a tady presu při rozehrávce soupeře, tak vystihnul míč a přehodil gólmana, takže jsme se dostali vedení 2-0. A
tak bych řekl, že jsme to tak nějak pohlídali, když takovým hektickým, bych řekl, hektickým 15 minutovce v závěru toho zápasu. Jednou nás podržel Barta při vlastně přímým volným kopu, jednou tam měli hosté taky tuším šanci, to po rohovém kopu, kdy Ondra to tam chytil na zadní tyči pěkně. Myslím si, že zodpovědný výkon od všech kluků, takový ten poctivý, takový ten nadšenej pohárovej, který prostě občas jako to tak bývá, že to v vozovkách musí to z nižší soutěže, je to nadšení převede do takového výsledku. A my jsme konečně rádi, že se to povedlo i nám. Tak já jsem nebyl v neděli na mistráku, ale možná i ten obrat v závěru, že ty kluky takhle navnadilo a to už mi nepřipomínej, protože... Já vím, ale tak ten závěr byl dobrý a to, ty síly, no, ty závěr, psychický síly, závěr že tam... byl šťastný, to musím říct, že závěr byl šťastný, zaplať pámu za něj a já budu doufat, že tady tenhle ten postup nás zase prostě sklidní a obdržíme se na nějaký, dejme tomu, vítězný vlně, i když jako musím říct, že nás čeká velmi těžké utkání prostě sobotu ve Velkých Hamrech, který prostě patří jednoznačně ke špice té naší divizní skupiny a my se budeme snažit si tam s nima poradit, no, ale bude to těžká písemka v úzovkách. Děkuju moc a přeju 3 body. Děkuju. Jeden z nejvěrnějších fanoušků, jak se ti líbil zápas? Tak, já ti jdu pro pivo. Líbilo se to víc, než neděli. Jo? To, ale tak zase, ale ty 3 body byly nádherný. Jo, tak jako jo, ale neděli to bylo trochu o štěstí a dneska to bylo i o kvalitě, jak si hráli dobře. A bojovnosti. Určitě, a bojovnosti samozřejmě. Děkuju moc, díky.